Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, Běločeská kavárenská sebranko, dnes bych se chtěl věnovat bez sporu největší krizi naší země od listopadového převratu 89. Mám samozřejmě na mysli kauzu zešílevšího řepořížského starosty Pavla Novotného. Zdálo by se, že postavit v naší zemi další z mnoha pomníků vděčnosti ruským vojákům nemůže být nic špatného, ale chybalávky, chybalávky, tohle nejsou ti správní ruští vojáci. Ano, zdá se, že tentokrát to jsou skutečně ti vojáci, co na konci války zachránili před Němci Prahu, ale pozor, tihle vojáci vypověděli poslušnost samotnému soudruhovi Stalinovi. No a je jasné, že soudruh Putin tohle nemůže nechat jen tak být. Nabízelo by se elegantní řešení. Vy, pane prezidente, jako vrchní velitel naší armády byste prostě do Řeporúje mohl poslat vojsko, ale zdá se, že naše zákony v současné době zatím ještě tohle tak úplně neumožňují. Abych vám pomohl s řešením krize, dovolil jsem si přičinit šestibodový krizový scénář ve kterém se vám pokusím navrhnout elegantní řešení, které nejenže vyřeší problém s tím šílencem, ale také by nám to udělalo další očko u soudruha Putina. Tedy zde můj krizový plán. Zaprvé koupit Jirkovi Ovčáčkovi nebo podobnému Šikulovi z vašeho okolí byt v Řeporích a vyřídit tam trvalé bydliště. Za druhé, zakázat na základních školách, ve školních jídelnách řepu a v zemědělských pracích rytí. Za třetí, vyhlásit Den plešatců. Za čtvrté, udělit řeporijím status samostatné země. Za páté, vyloučit zemi řeporie z České republiky. No a za šesté, Jirka Ovčáček píše zvací dopis. Co? No tak já myslím, že to může ještě dopadnout dobře. Hm.